Takže akličky, tady je Horsika a dneska to bude vlog. Dneska je neděle a zítra v pondělí jdeme do Řecka. Já s sebou teda byl Kelvíka a dneska jsem si koupila nějaké věcičky s sebou, takže vám to jdu ukázat. Jako první, jo, koupila jsem si boty, ale to právě už, takže se nechala dole. Tady mám takovéhle kraťasy s pámou. Ty si beru sebou určitě, tady mám kufr, takže to tam mohu dávat. Jo, a chci muž. Já jsem zapíchla. Takže dál tady mám takovouhle sportovní poprsenku. No. Já to vrndem rovnou. Jo, takhle smajlíkovou. To nechám tady, vydávám celý outfit smajlíkovej. Mám tady mám další kratěse, takhle růžový batikovaný. To jsem opět se smajlíkem, jo. Takže už mám dvě smajlíkový věc. Dále tady mám tričko smajlíkový, opět batikovaný. Takovýhle je tam napsáno The Wheel World Smiley Besk. Smiley. Lidi, já to neumím přečíst, to prostě úplně nějaký napsané, to je to bylo nevím, když tak napsaný, co je tam napsaný, já to přečíst nevím. Dále, jedeme, mám teda moji mamku s tetou jakoby a máme všichni tři stejný trička a to je vlastně takovýhle smajlíkový a je tam napsáno Smile World, prostě smajlíkový svět. Jak vypadá, mám tam trošku smajlíku. No, je taky, to je další smajlíková věc. Já jsem to trošku zrychlím, protože to bude se možná trošku zadílo. Dále tady mám batikovaný ponožky, asi si vezmu růžový, protože to mi ještě nejvíc sladí, že tady mám jakoby různě takový batikovaný. Bílý tady mám takovýhle. A potom tady rybomšky, tam mám tady plavky, takovýhle, já odstřihnu tu sedu, tam se řekl, tady mě tam vždycky ta sedu kopeš, takhle, a potom tady mám teda vršek, a to je teda takhle, summer day, myslím, že tam, ne, surf day, takže, no. Potom tady mám plativo na sku. Vůbec vidro, mě se rovně zdá, takže jsem si vzala. I jak mám celý kilo lidí, to byste si nemyslela. Potom tady mám na sku, prostě nejlevnější, co tam měla jsem vzala, takže perličku. Já jsem ji použila asi 10 let. A potom jsem měla normální ty větrový, ale tak jsem byla to nejlevnější, co tam bylo. Tak. No takže tak. A dále, to poslední věc, tady mám tyto melonový sluchátky, protože mi se milují sluchátky, jsme úplně přetrhly. A prostě tak, už nefungovaly. Takže za 35 korun jsem to koupila. Lidi to úplně zamrala. Takže takhle. A už jsem to zkoušela, fungují úplně v pohodě. Takže tak, já jsem si teda všechno koupila. Největší radost mám teda z toho smajlíkového outfitu a z těch plavek. Je prostě tohle se jako. No ale tady mám prostě, si vezmu asi do letadla rovnou. Nevím, co si vezmu do letadla ještě. Prostě tak, takhle. Já dělám to asi ukážu na sobě. Asi jo, tak. Takže prostě, takhle cakličko, je to teda z nějakého úplně takového silnějšího materiálu, nevadí. Takže takhle. A potom vám ještě ukážu, jak vypadá na mě tohle tričko. Takže tohle fialový je větší teda, trošku pohodně větší. Ale tak nevadí, když si to že hodím přes plavky na pláži, tak je to tak jedno. Takže já jsem prostě taká normálně, já jsem vás trošku táhnu, protože jsem si těžil, taky jsem malinko větší. No, takže takhle prostě. No, to by bylo asi teďka všechno a asi vám ozvu potom. Takže lidi, já se omlouvám, jak vypadám, já vypadám úplně jakoby totální blbeček. Ale já jsem teďka se byla vykoupat a udělala jsem se takové copánky. Pět copánků. Zítra do školy si je rozpletu a budu mít kudrnatý vlasy. Což je jakoby super. No takže pro dnešek se s váma asi loučím. Tady pan Kelvínek taky. A uvidíme se zase zítra. Lidi. Právě je půl druhý. Ne, počkat. Půl třetí. Půl třetí je. No a my za chvíli budeme odjíždět teda. A to mě se bojím. Stresy trošku, no.
Já nevím, proč vám to točím takhle na výšku, protože jsem tady debil. To nevadím. Já to nezvládám. Co tady? Ty vole, to jsem ti říkala, to jsem ti říkala, to jsem ti říkala. Se omlouvám, že jsem vám jakoby nenahrála, no a nenatočila prostě to, jak přistáváme, ale já se prostě přistávání bojím a je mi to prostě nepříjemný, takže jsem ještě nechtěla držet telefon v ruce a takže tak, takže se omlouvám a užívejte si videjko dál. Ja, ja, ja. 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 Ja.
Takže teďka jsme tady, jak jste mohli vidět, jsme byli u moře. A teďka jsme šli na oběd. Který byl teda fakt jako výborný. A... No, koukejte dál. Hrano. Takže lidi, už máme po obědě, už dávno to co. Teďka jak jsme mohli vidět, jak jsme se koupili. Jdu teďka do pokoje, to udělá takový menší růzky. Aha. A dvakrát. Tak. Takže taková menší rundu. Je tady fakt jako bordel. Jo, ale tak to vám asi nemůže vadit. Takže jestli jim odložím toto. To vůbec není za... Jo. Tady máme dveře, vejdeme a takhle to vypadá. Tady, jako, tady je taková mini kuchyňka. Tady mám batoh, já. Další věci, stůl, další... tady máme tak skříň, balkon. Tady výhled, tam je vlastně bazén. A když zpátky, tak tady spí moje mamka s tou a tady spím já, jak můžete vidět. A koupelna, tam je tady. A to je vlastně doma tak koupelna, záchod, toaleťok. A zase já. Čus. Takže tak. No, takže máme takový skromný baráček, jo. Ale vůbec mi to nevadí. No. A já musím jít zase papá, takže...